den, milí diváci a v tomto případě posluchači našich nepravidelných podcastů. Dneska jsem si pro vás připravil zase jedno z témat, o které jste mě žádali na Facebooku a to téma je tedy, jak najít opět smysl a touhu žít. A jedná se o 38. podcast, takže už jich je celkem dost, takže koho by tento způsob sdělování vlastně vyhovoval. Tak na konci videa si můžete kliknout na playlist, kde vlastně máte všechny podcasty, které jsem natočil. Zároveň v dole v popisku vlastně máte odkaz na Uložto, kde se nachází všechny ty podcasty v MP3, abyste si je případně mohli klidně všechny stáhnout a dát si je třeba do auta nebo do MP3 a můžete třeba poslouchat když jste na procházce nebo když něco děláte. Od toho je vlastně ten podcast, že se to soustředí více na to slovo, soustředí se to na ten projev a člověk má mnohem, když ví, že se na něj lidi nekoukají, tak má mnohem lepší způsob se vlastně vyjádřit nebo může se více zajímat o ten hlas a to, co sděluje, než když se na sebe třeba kouká a ví, že ho poslouchá stovky lidí takže od toho teda ty podcasty. No a dneska máme téma, jak najít opět smysl a touhu žít. Je potřeba říct, že ta aktuální doba opravdu nahrává různým myšlenkám nebo celkově pocitům, které se u nás mohou zesilovat. Jde o to, že ať už je to, jak to je, nebudeme vůbec hodnotit tu aktuální situaci, tak v jednom, v čem se asi můžeme shodnout všichni, je, že se hodně že se hodně rozvíjí ty různé negativní emoce, negativní energie, že zkrátka ta doba je taková, že lidé jsou plní hněvu, smutku, strachu, Hněvu vůči ostatním, který třeba z jejich prostě pohledu nedodržují opatření nebo naopak dodržují opatření. Zkrátka, to kolektivní vědomí, což si můžeme představit tak, že, že, máme, že, že máme moře, do kterého každý dává tu svoji kapku, a samozřejmě to moře je tvořené kapkami nás všech, nebo pokud budeme brát, že každý z nás je ta jedna kapka, tak je to vlastně tvořený námi. No a pokud jsme ze všech stran třeba bombardováni negativními zprávami a jsme strašeni a nebo naopak prostě, jo, jak si to můžou dovolit a všechno je to podvod nebo prostě všichni jsou špatní, protože kvůli ním umírají lidé, no tak to moře samozřejmě je nemocné, to moře je nahuštěné tou negativní energií no a ta nás samozřejmě všichni, všechny ovlivňuje, protože jsme vlastně ten organismus na té planetě. No a i když se třeba říká, ale to se mě netýká, to se děje tam, no tak když si vezmeme, že jsme opravdu součástí jednoty, součást toho celku, tak nás to samozřejmě ovlivňuje, protože jakmile se někde děje něco špatného, tak samozřejmě to moře celé je samozřejmě ovlivněné. I když třeba toho nejsme fyzicky svědkem, tak na té emoční nebo energetické úrovni nás to může rozhodně ovlivňovat. Proto vždycky říkám, že je důležité na sobě pracovat, zlepšovat svůj život, být šťastnější, protože vlastně je velký rozdíl, když někdo do toho moře přidá kapku hněvu, strachu, nenávisti, anebo tam dá kapku vděčnosti, lásky, radosti, naděje, důvěry. Takže tam je velký rozdíl, no a proto my o tom rozhodujeme, my všichni. Každým našim každodenním rozhodnutím o tom rozhodujeme. Takže jenom jsem chtěl říct, že pokud by se vám tekon zvýšily nějaké tendence smutku nebo nějakého problému, tak samozřejmě ta doba k tomu úplně vybízí. No a je to i právě doba proto tyto věci transformovat, pochopit je, uchopit je a případně je potom změnit. To, co je důležité u toho, jak najít opět smysl a touhu žít, je že je potřeba uh, se tomu postavit. Je potřeba, uh, není úplně nejlepší od toho utíkat, uh, nebo pokud třeba uh, máte někoho ve svém okolí, kdo by měl takovýto problém, tak na něj úplně nebude moc fungovat nějaká pozitivní motivace. Uh, já posledních pár let žiju relativně spokojeně, radostně, ale měl jsem určité období mezi roky 2013 a 2015, kdy opravdu ty deprese dosahovaly velkých výšin a byl jsem několikrát to jsem opravdu uvažoval o nějaké té sebevraždě. A jednou jsem od ní nebyl úplně, úplně daleko, to už jsem popisoval snad možná v nějakém podcastu. Každopádně, pamatuju si velmi dobře, že když. Já jsem o tom s nikým moc nemluvil, ale když to někdo třeba nějakým způsobem poznal, tak to poslední, co potřebujete slyšet, je jako, že všechno bude v pořádku. Jo, protože uh, vy tak to nevidíte. Vy to v tu chvíli nevidíte a je potřeba, abyste si to ať už s někým, nebo abyste si to sami v sobě rozebrali, jak to skutečně je. Nesnažit se to, uh, uh, nesnažit se to nějakým způsobem uh, na sílu přemlátit extra něčím pozitivním, uh, já si myslím, že v takovém případě je v pořádku pouštět si třeba nějakou smutnou hudbu nebo nějaké smutné filmy, protože vlastně vám to dovolí dostat se vlastně do kontaktu s těmi emocemi, které tam zkrátka jsou. Ještě si budeme samozřejmě povídat, z čeho to může toto všechno plynout a právě jak najít opět tu, ten smysl a tu touhu žít. Jde o to, že, že lidé. Je na nich vyvíjený tlak. To je jeden z těch hlavních problémů, které jsou dlouho, už dlouhodobě tady v naší, v naší společnosti. Je ten tlak, je vlastně tlak, ať už na výkon, nebo je to tlak na, na nějaké, abyste byli jiní, abyste byli lepší. To souvisí hlavně se sebeláskou, protože je potřeba si uvědomit, že to jsou všechno požadavky, které mají po nás nebo. Máme pocit, že to jsou požadavky toho našeho okolí. No a pokud nemáme rádi sami sebe, pokud nejsme spokojeni sami, sami se sebou, tak nám potom záleží na tom, co nám říká to okolí. Ale tam je potřeba si uvědomit, že každý nás hodnotí podle nějakého svého kritéria. To znamená, vlastně je tam, kdykoliv vás někdo nějakým způsobem hodnotí nebo soudí, tak vás vlastně porovnává sám se sebou. A většinou to bývá tak, že ten člověk chce, abyste byli to samé, co oni, protože oni takový jsou a říkají si, že to je to nejlepší, protože to jsem já, takže přece vím, co je pro nás úplně nejlepší. Ono je důležitý se hlavně dělat to, co nás baví. Bez ohledu na to, co říkají nebo myslí si naše okolí, nebo tak. Já vím, že to samozřejmě není jednoduché, ale je potřeba si to nějak trošku vysvětlit, že vlastně ta kritika celkově, když získáváme ze svého okolí kritiku, ta kritika je vlastně nepochopení souvislostí. Je to vlastně to, že lidé, jak se říká, měli byste být v mých botách, což právě znamená, že vy jste něco ušli, nějakou cestu máte za sebou. No a teď vás lidi hodnotí ne podle toho, jak jste 20 let, 30 let šli tou cestou, ale hodnotí vás, kde právě teď stojíte a vy můžete třeba stát na nějakém místě, které může být třeba jenom prostě zastávka nebo to může být jenom nějaká krátká odbočka a teď vás podle toho lidi hodnotí. Ale jediný, kdo vás zná, Lépe než kdokoliv ostatní, jste vy sami. No a proto je potřeba se i zpětně podívat na svůj život, jestli jsme s ním spokojení, jestli bychom něco nezměnili. Já třeba osobně bych nikdy nic nezměnil, i když to byly sebe negativnější zkušenosti. Tak uvšel jsem si, uvědomil, že to, kde teď stojím, kde teď jsem, tak to je vlastně to, kam jsem se dostal. To, kde na na základě všech rozhodnutí, které jsem kdy udělal, tak vlastně právě stojím teď a tady. Ta moje vyšlapaná cesta za mnou e, za prvé jsem e, ji udělal já a dělal jsem vždy v tu chvíli to, co jsem dokázal udělat. Prostě to, co v tu chvíli, na co jsem v tu chvíli měl. Takže proč se za to nějakým způsobem trestat, když prostě v tu chvíli to bylo to jediné, co jsme dokázali. A další věc je, že. To už stejně změnit nemůžeme. Takže je potřeba jenom se na to podívat nějakým způsobem, nezávisle se podívat na tu minulost a uvědomit si, že za prvé se to už stalo, a za druhé se to stalo z nějakého důvodu. Protože to všechno je cesta někam, ta cesta vždycky někam vede. A to, že už jsme tu cestu vyšlapali, tak to bylo vždy z nějakého důvodu. Jo? V tu chvíli jsme každý ten krok, jsme dělali to, co jsme měli v sobě za aktuální nastavení, no a člověk se vyvíjí. Takže není ani úplně třeba se trestat za to z minulosti. A v tomto se mě třeba velmi pomohlo čtyři dohody, které vlastně jedna z těch dohod je dělej vše, jak nejlépe umíš. A pokud vás někdo kritizuje, pokud někdo chce, abyste byli jiný, no tak je to vlastně, jak jsem říkal, že chce, abyste to dělali podle něj, že jo odnotí vás sám se sebou, jo? Když, když někdo řekne, ale ty seš línej, tak většinou ten člověk je třeba pracovitej, takže vás vlastně porovnává s tím, jak on pracuje, takže z jeho úhlu pohledu je on líný a z vašeho pohledu to může být, jsem takový, jaký jsem. To neznamená, že jsem líný nebo pracovitý, já jsem zkrátka takový, jaký jsem. No a pokud máme opravdu čisté svědomí a to vědomí toho, že jsme vždy udělali to nejlepší, co jsme kdy mohli, no tak uh, nás to ostatní hodnocení nemusí vůbec, uh, vůbec zasahovat. Jo, je to vlastně něco, uh, s čím se vůbec nemusíme uh, stotožňovat. A uh, všechno tohleto, uh, plyné hlavně z přehnaného přemýšlení, z přehnaného analyzování, kdy vlastně neustále se hodnotíme. Většinou je to, že třeba rodiče nás hodnotili, nějakým způsobem nás posuzovali a teď my vlastně se neustále rozebíráme sami sebe, abychom si třeba tak podívám se na sebe, jaký jsem, proto, aby mě pak třeba nezasáhlo to, co mi řeknou rodiče, jo? protože vlastně já jsem nebo, nebo anebo partner, manžel, manželka, cokoliv. Takže ty lidi mají potom potřebu se hodně hodnotit. Ono celkově přemýšlení a tohleto sebehodnocení tak souvisí samozřejmě i s nízkým, sebe, s nízkým sebevědomím, který ale je důsledek podle mě tohoto. A hlavně to potom znamená, že my jako lidé potom jsme hodně náchylní k nějakým depresím, k depresivním stavu. K depresivním stavům, protože vlastně to plyne hlavně z toho přehnaného přemýšlení. A když právě nemáme smysl a touhu žít, tak je to proto, že se cítíme třeba nenaplnění, nebo máme pocit, že nás nic nebaví, že že nic nemá smysl. Když jsem toto prožíval já, říkal jsem tomu, nebo říkalo se tomu temnánost duše, tak to je hlavně silný transformační tlak naší duše, která chce, abychom něco ve svém životě změnili. Já si myslím, že právě to, že jsme ztratili smysl a touhu žít, je právě proto, že děláme to, co nechceme. Že děláme to, co jsme převzali od ostatních, ať už od rodiny, nebo školy, nebo zkrátka lidí v našem okolí, který po nás chtějí, abychom byli jiní, než my skutečně chceme. Takže aby se člověk dostal hlavně k tomu najít opět tu smysl, opět smysl a tu touhu žít, tak je potřeba se dostat sám k sobě. Vlastně uvnitřnit se, sáhnout si Sám na sebe a uvědomit si vlastně, co ve svém životě dělám a přitom to dělat nechci. Co jsem skutečně já. Ono, tady, to právě, tady to právě souvisí i s tím, že někdo třeba může dojít k tomu, co skutečně chce dělat, ale je drcen tím, že uh, si bere názory a pohledy okolí vlastně osobně a vlastně zajímá ho, co si o něm ostatní myslí, protože nemá tu sebelásku protože lidé, kteří nemají sebelásku, tak mají potřebu, aby ostatní měli rádi. To znamená, můžou pak dělat věci jinak, než by sami chtěli právě, aby získali tu pozornost, tu náklonnost, to ocenění těch lidí, protože se nedokážou sami že se nedokážou sami ocenit. Nedokážou na svém na svým životě, na svý povaze vidět nic dobrého. On, jak to říkám, je to opravdu takový propojený systém. Ani se to nedá vysvětlit nějak systematicky, co kde začíná, kde to proudí, kde to končí, protože to všechno je takový propojený mechanismus. Všechno, co tady říkám, může to být trošku na přeskáčku, může to být trošku zmatenější, ale mluvím tak, jak mě to napadá. Takže Lidi potom můžou být právě to, že si zakážou dělat to, co by chtěli. Protože mají strach, že přijde ta kritika, že přijde to nepochopení, že přijde ten výsměch, tak přestanou vlastně naslouchat sami sobě. Přestanou plnit ten plán svojí, svojí duše. Jo, to je ten plán naší duše je zajímavý, protože my máme vždycky nějakou cílovou. Pásku máme vždycky nějaký cíl nebo uh, nějaký ten konec, kam vlastně směřujeme v rámci třeba nějakého toho tématu, ale ta cesta, která k tomu vede, je vždy odlišná a tu cestu si vždy vybíráme my sami. Jo, můžeme si představit takže prostě stojíme, před námi je nějaký cíl, vidíme nějaké město, ke kterému chceme jít a je na nás, jestli půjdeme rovně, jestli to obejdeme, jestli, jestli půjdeme přes řeku, nebo jestli se budeme brodit v bahně, nebo půjdeme přes vyšlapanou cestičku někoho jiného, to všechno je na nás. Ale ten cíl, samozřejmě to je, ten, to je vlastně ten plán té duše, dojít k tomu cíli. Ale to, jak k tomu cíli, cíli dojdeme, tak to je vždy individuální a kdykoliv se to může měnit a my nad tím máme plnou kontrolu. A to je důležitý jako další věc si v tomhle tom uvědomit, že v tom máme plnou kontrolu my. Že nejsme oběti, nejsme prostě každý má zodpovědnost sám, sám, za sebe a každý tyhle ty věci může měnit, ale mění je právě v tu chvíli, kdy odhazuje ten baťoch. Když vlastně člověk vidí nějakou cestu, kterou bych chtěl jít, ale má obrovskou zátěž, má na sobě 20-30 kg baťohu a řekne si, jim to nedám, tak radši půjdu po té vyšlapané cestičce, což v překladu znamená, půjdu v krokách svého otce nebo svojí matky, nebo zkrátka jinou cestou někoho jiného, kdo už tou cestou prošel. Ale jakmile se ten člověk rozhodne tyhle ty závaží vlastně zahodit, zbavit se toho opravdu vyčistit si nebo nějakým způsobem odstranit ty různé traumata, tak si vlastně tím z toho baťohu uvolní místo, jde se mu mnohem snadněji a pak už si může mnohem snadněji vybrat tu cestu, kterou půjde, dokud nebude mít na sobě tu zátěž. Takže je potřeba si ty věci uvědomit, uvědomit si, co jsem vlastně já, a co ve mně je někdo jiný a pak se s tím přestávat nebo snažit se přestávat a přestat se s tím stotožnit. Těch, ne, nebudem se tady bavit o nějakých metodách nebo způsobech, jak, protože těch je opravdu spoustu a myslím si, že to je pro každýho, co je pro něj to oblíbené nebo co ho láká, takže o tom ani mluvit nechci, já chci jenom mluvit o vlastně té teorii. Ta praxe už je na každém z vás, ta praxe to je vlastně rozhodnutí každého člověka, ale ta teorie je k tomu Důležitá to třeba pochopit nebo uchopit to, jak vlastně najít opět smysl a to užít. A to si myslím, že je především v tom dělat to, co skutečně chceme. Bez ohledu na to, jak se na to budou dívat ostatní lidé. Ono je to zase, je to o tom, dávat si to ocenění, dávat si tu radost, dávat si tu lásku, tu sebelásku vlastně sám, aby jsme to potom nevyžadovali po ostatních. Protože pak právě ty naše rozhodnutí, ty naše činy můžou být motivovány tak, aby to nejlépe zapůsobilo na to naše okolí. A tím se víc vzdalujeme od toho, co ta naše duše skutečně chce, a uh, děláme víc to, co nás nebaví, víc to, víc, více to, co nechceme, a uh, nepotom potom smutní. Ten, ten, ten smutek právě může být z té nenaplněnosti, z té vnitřní nenaplno, nenaplněnosti, když jsme uvěřili, že nás něco naplní, protože nám to někdo řekl, ale když se pak to uděláme, tak najednou se si sedneme a řekneme si, tak kde je to naplnění? Někdo mi řekl, že tohle mě naplní a já tady sedím a necítím se naplněný. A nemusí to být jenom, že nám to někdo řekl, může to být něco, že my jsme si sami řekli takové to, jestli to znáte, až bude ta nová práce, tak to bude lepší a až budu mít toho nového partnera, tak to bude lepší. No a ono to pak není. Jo, a člověk vlastně neustále něco hledá, ale je potřeba zjistit, že to, co hledáme, je vždy tady a teď, že to by měla být ta naplněná přítomnost. To by mělo být to, co nás v faktuální chvíli opravdu nám pozvedává to vědomí, což je zase další důležitá věc v tomto tématu, je dělat ty věci, které nás fakt baví, které nám dělají tu radost. Ať už je to něco, co může být z pohledu lidí kolem bláznoství nebo šílenství nebo, nebo zbytečný. Já jsem se s tím třeba setkával nikdy za těch pár let, co se, po, co se, považuji za člověka nějak, řekněme, probuzeného, jsem uh, nikomu neřekl, ty se díváš na takové kraviny, nebo ty děláš takové kraviny. Protože to je, zase, uh, to je zase to nepochopení, nebo nějaké to hodnocení. Uh, já jsem třeba, uh, se mi teď uh, kdysi dávno stalo a vě, že jsem jí s o něčem vyprávil, o nějakým youtuberovi, říkal jsem jí, hele, on dělá tohle, tohle, a ono úplně, ty nad tím ztrácíš úplně jako čas, energii, je to taková blbost. Já jsem říkal, ale jak to můžeš říct, jako, že nad tím ztrácím ener jako čas, prostě energii. Já bych taky mohl říct, že ty se díváš na nějaký pořady na YouTube, já bych ti taky mohl říct, proč na to díváš, je to blbost. A e, o tom to právě vůbec není, protože e, každýho člověka baví něco jiného, každý člověk je jiný. A hodnotit, e, jestli to, co ten člověk dělá, je e, dobře nebo špatně, to si myslím, že nenáleží nikomu. Pokud samozřejmě si někdo, vyhledá, si někdo vyhledá vaší pomoc a řeknu příklad, přijde za váma, já mám málo času, nestíhám, no tak vy, tak vy řeknete, tak co děláš. A on vám řekne deset věcí, co dělá, a vy řeknete, to, ale nad tímhle ztrácíš čas, nad tímhle ztrácíš čas, ale to je vlastně v případě, že vás ten člověk požádá. Ale jakmile vás nepožádá, tak si myslím, že nevyžádané rady jsou taky jedna z věcí, která dokáže člověka dostat do, do špatné nálady, protože tam zase je, nějaká ta kritika, nějaké to hodnocení, které právě se zase chytá na to, na to nízký sebevědomí nebo na tu nízkou hodnotu, kterou buď jsme za ten život nějakým způsobem pomalinku přijímali za své, nebo to tak máme dlouhodobě, že zkrátka máme pocit, že nejsme dost dobří. Hm. No, což zase jak už jsem říkal, musíme být dobří sami pro sebe. Musíme být schopní se podívat do zrcadla a říct si, mám tě rád, mám se rád, mám se ráda. Jo? A to si myslím, že je, tak, že je taky jako jedno z těch cvičení, co může ten člověk, který si chce takhle zlepšit tu, ná, tu náladu a tu, a tu sebelásku, tak může třeba procvičovat že najednou zjistíte, že třeba nejste schopni to vůbec říct. Jo? Já jsem to zkoušel, že jo, si rok a vždycky jsem se postavil před to zacadlo a buď jsem to nechtěl říct úplně vnitřně, prostě, ne, prostě neříkej to. A když už jsem se po nějaký době dostal k tomu, že to fakt řeknu, tak jsem otevřel tu pusu a, a, a nic. Prostě byl tam ten blok. No a pak jsem na tom samozřejmě nějak zapracoval přes ty svoje přes ty svoje, jak jsem dělal, nebo dělám tu metodu. A pak jsem to dokázal někdy ve 24 letech nebo ve 25 letech si najednou člověk řekne, ty jo, já se poprvé v životě dokážu říct opravdu upřímně, mám se rád. A to je, je spousta lidí, kteří to neřeknou ani ve 40, v 50. Takže na tomhle je potřeba zapracovat na té, na, na té sebelásce, která hlavně plyne z toho, že že nás ostatní lidi kritizovali. Jo? Tak ta kritika, že třeba chtěli po nás, aby jsme se chovali jo to třeba může být u těch dětí takový to, že, že to dítě si třeba chce něco vzít do školy, Nějaké oblečení a teď je v první třídě, v druhé třídě a teď ten dotyček řekne, se na sebe, jak vypadáš, takhle ji přece nemůžeš, jo. A teď to dítě najednou, no jo, vlastně, já jsem, jo, já jsem se nezhodnotila, já jsem, já jsem nevzala v úvahu, co na mě řekne to okolí, jo. A teď to dítě samozřejmě třeba takhle úplně nepřemýšlí, ale už se to tam v něm ukládá, tyhle ty věci, jo. Prostě podívej se na sebe, jak vypadáš, to přece nemůžeš, co si o tom pomyslí ostatní. Jo, a to už zase může být strach toho rodiče z té samozřejmě kritiky. Jo. Jasně, že když dítě řekne, chcí, chcí jít do školy prostě nahá bez oblečení, tak jí to samozřejmě nedovolíme. Ale není to o tom, že jde i o nějaké zákony, řekněme. Ale když prostě to dítě chce něco udělat, něco, co ho právě baví, nebo vnitřně to vnímá, jako, že to je to, co jí udělá, ten radost. A ten rodič rodičí to zasekne o, tom, o tomu dítěti, tak samozřejmě pak už začne pochybovat o tom, že že vlastně já jsem si něco vybral, já jsem něco chtěla podle sebe, ale vlastně zjistila jsem od toho rodiče, že to není dobře. Jo, a teď si z toho začne brát ten vzorec, cokoliv chci pro sebe, tak vlastně není dobře, protože to okolí mi to nepotvrdí, to okolí mi to, mi to neposvětí. A já potom musím hledat, musím furt přemýšlet, analyzovat a hledat ty cesty k tomu, abych získala ten souhlas toho, z toho svého okolí. A uh, tohle je potřeba si, uh, si uvědomit, že uh, ať už je to hodnocení toho okolí jakékoliv, tak vy sami, se sebou budete do, vy sami se sebou budete do konce života. Vy budete vnímat každou vteřinu, každou minutu, každou hodinu, každý měsíc, každý rok, každý deset let svého života. To budete jenom vy sami. Nikdo s váma nestráví víc času, než vy sami se sebou. A proto je důležité mít se rád, proto je důležité si uvědomit, co je v životě skutečně nejdůležitější. A to je být sám sebou, být sám sobě věrný, více rád. Akceptovat se, přijímat se. Být spokojený, být šťastný. A do toho bych to shrnul. Nejdůležitější v životě je být šťastný. A pokud člověk právě ztratil ten smysl a tu touhu žít, tak je to proto, že není šťastný a nevidí žádné vlastně cíl, ve kterém by byl šťastný a kde by vlastně našel ten smysl a tu touhu k tomu cíli směřovat. Takže je potřeba si uvědomit, co bych chtěl dělat. Bez ohledu na peníze, bez ohledu na to, jestli mi to někdo dovolí, jestli je to reálný. Jestli by třeba muž řekl, chci být prostě král, královna Anglie, tak může být člověk, který, který mu řekne, hele, to nejde asi úplně, protože nejseš královská rodina, ale kdo ví, třeba to někdy půjde. Takže já zase nejsem úplně zastánce, tak jo, můžeš být cokoliv na světě, ale je dobrý o tom snít, je dobrý si uvědomit, že se můžeme dostat úplně ke všemu, že můžeme dojít kamkoliv jenom ve chvíli, kdy si to dovolíme, kdy nebudeme hledět na ostatní, samozřejmě pokud jim neubližujeme. Ono je potřeba si to taky vyjasnit, protože když řekneme, dělejte si, co chcete, tak... To neznamená běž a, a podkopni tamhle tomu nohu, uh, ukradni mu věc, protože si můžeš dělat, co chceš. Ne, tam je svoboda, která se ale pojí se zase s A my musíme být zodpovědní vůči sobě a musíme být zodpovědní vůči ostatním. A naše svoboda by, naše svoboda by měla být tam, by měla v úvozovkách končit tam, kde začíná svoboda někoho jiného. Jo? Takže dělejte si, co chcete, ale pouze v případě, že tím nebudete nikomu omezovat jeho vlastní svobodu nebo nebudete Nějakým způsobem uh, ničit zdravý uh, majetek, nebo tak. To je, kdyby si každý uvědomoval, že ta svoboda je spojená s tou zodpovědností, tak by opravdu ten set byl trošku jinak. Uh, ale teď to takhle nejde. To neznamená, že to tak za nějakou dobu nebude. Ale tady je důležitý váš život. Váš život je vždycky to nejdůležitější na celém světě. Jo? A zajímavé bylo, že kdysi psal, nebo kdysi no, před pár dnama ve vysílání psal člověk něco s tou sebeláskou. a Já jsem říkal, no prostě musí se mít víc rád. A ten člověk napsal, takže to znamená, že mám být sobec. A to je přesně ono. Takže pokud si někdo spojí sebelásku s tím, že je sobec, tak pak tu sebelásku nemůže nikdy mít. A když prostě člověk dokáže říct upřímně, mám se rád, tak to není prostě sebeláska teda, pardon, tak to není sobectví. Je to vlastně to, že ten člověk sám sebe přijímá takovýho, jaký je. A to je, a to je ta sebeláska. Jo? Navíc pak může říct, hele, tohle mi za to nestojí. Na to se mám moc rád. Takže někdo mu řekne, hele, běž to udělat, protože já to chci a my to nechceme. A když nemáme sebelásku, tak to jdeme dělat. Ale jakmile máme tu sebelásku, tak řekneme, hele, tohle já dělat nechci. Že to mi ublíží, to mi zhorší náladu, to mi prostě udělá špatně, takže já to nejdu dělat. Respektuji tě, mám tě rád, ne, neříkám to v nějakém hněvu, ale já to posledně nebudu. Protože si nemyslím, že to je pro mě dobré. A tím, že ty mě nutíš dělat něco, co pro mě není dobré, tak vlastně nemáš právo mi to nařizovat. Jo? Což už mluvím tak jako hodně obecně, ale je potřeba si, si uvědomit, že získání té sebelásky právě zapříční takové bezpečnostní mechanizmy, že už nebudeme chtít dělat věci, které nám obližují. že už nebudeme chtít žít život někoho jiného, budeme chtít žít život nás samotných. A ať už jde o nějaké maličkosti. Já třeba si jeden z takových příkladů, že existuje takový závěsný koš, který si dáte na šuplík, a teď jako můžete z té linky schrabávat ty věci, nemusíte furt otvírat koš a přenášet to, teď vám to vypadne. A já jsem to kolikrát viděl a říkal jsem si, ty ale tři ty jo, hm, to ne, jako to je zbytečný, jo, přece nejsem jako, jako tak pohodlný člověk. No pak jsem si to koupil a říkal si, to je přesně ono, to je prostě ta sebeláska. Já si to koupím a mám život šťastnější. Vynaložím za to nějaký peníze, ale prostě udělá mi to radost. Nebo zlepší mi to můj každodenní život. Pamatuju si, když jsem jednou montoval se svým tchánem, nebo jsme rozebírali uh, gauč, tak já jsem tam přinesl nářadí a teď jsem tam měl, že jo, Ráčnu, prostě, abych to šrouboval na pohodu nebo prostě vrtačkou, aku. A teď on jako, už já to jsou zbytečnosti, to jsme nikdy nepotřáli A teď mi to prostě vyhrval z ruky a vzal, prostě šroubovák a začal to šroubovat, že jo, složitě, teď to zápěstí, jak bolí. A já jsem říkal, to je ale přesně ta sebeláska, jo. Já prostě mám tu možnost použít nástroj, kterým si tu práci zesnadním nebo usnadním a odraz té mojí sebelásky je, že proč to dělat složitě, když to je jednoduše. A to je právě ta sebeláska. Takže i tu sebelásku je potřeba takhle v sobě najít. Ta, ta nedostatek sebelásky, ono my jsme se tady bavili hodně, vlastně spíš pouze jenom v rovině toho, tohoto života. Ono samozřejmě toto můžou být odrazy nebo můžou to být nějaké ozvěny z minulého života, kdy člověk samozřejmě dělal nějaké nekalé věci, dělal nějaké zlo, tvořil nějaké zlo nebo prostě nedělal úplně nejlepší věci a teď se za to samozřejmě sebe trestá ale i v tomto případě je potřeba si, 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 odpustit, protože náš cíl opravdu není se sebe trestat, sebe bičovat se a prostě ubližovat si celý život, aby jsme něco dokázali, jakože, že už nejsme ti zlí lidé. Právě že Největší cnost nebo největší, nejvíc, čeho může člověk dosáhnout, je, že se z té polarity toho zlého člověka dostane do polarity lásky plného člověka, který cítí lásku k druhým, lásku k sobě. A to, že určité, řekněme, náboženství nebo církev z těchto, z, těchto, z tohohle sebetrestání, utrpení udělala tu největší ctnost, jakože to je úplně ta největší pecka, co člověk může udělat, že se bude celý život trestat a že pak bude hoden teda Boha, tak tam samozřejmě potom z toho plynou tyto přesvědčení, že vlastně to vykoupení z toho hříchu, a že prostě musíme neustále kašlat na sebe, dávat přednost ostatním, aby jsme byli ty čistý a aby jsme byli ty hodní a v očích toho Boha jsme byli těma úžasnýma bytostma. Ale tohle to po vás zdroj rozho rozhodně nechce. Jo? Zdroj chce, abyste dělali to, co potřebujete pro svůj osobní rozvoj, abyste se někam posouvali, jelikož on tyto věci prožívá skrze vás, takže myslím si, že ten, řekněme, čistý zdroj, ten stvořitel, nikdy po vás nebude chtít, abyste abyste trpěli. On vám to samozřejmě toleruje, řekne, ano, ty to teď potřebuješ, tak to tak dělej, je to v pořádku. Ale nebude vám říkat, proto abych tě měl rád, tak musíš trpět. Takže zase potřeba si uvědomit, že trpíme zase jenom kvůli sobě. Kvůli nějakému vlastnímu přesvědčení, které je potřeba nějakým způsobem odstranit, které je potřeba změnit nebo nějakým způsobem zlomit. To už zase je ta praxe, kterou jsem říkal, to je na každém z vás, ale je potřeba se těchto těch tendencí přesvědčení, že Jenom abych byla dobrá, tak vlastně mě to musí bolet, musím být vlastně v tom, v tom utrpení. Já třeba hodně mluvím, mluvím na kurzech, takže tam, jelikož je většina kurzistek jsou ženy, tak já jsem zvyklý mluvit v tom ženském rodě, aby to bylo pro ně více, více uchopitelné. Takže když potom takhle mluvím, tak se někdo může říct, že on je, on je vysazený na, jako na ženy, protože furt mluví o těch ženách, ale já to dělám hlavně proto, že většina posluchaček, divaček nebo i kurzistek jsou ženy, takže aby to bylo pro ně mnohem lépe uchopitelné. Tak to jsem jenom chtěl vysvětlit. Je také dobré se, se zeptat. Můžete si klidně lehnout, uvnitřnit se, dýchat klidně minutu, dvě, tři, prostě zhluboka dýchat, vyklidňovat tu mysl. Ono, základ je, ten dech je prostě úžasná věc, to je vlastně naše jediná božská vlastnost, kterou má každý člověk. Proto se u každých meditací, u všeho se prostě začíná dechem. Ve chvíli, kdy vnímáte svůj dech, tak nemůžete přemýšlet. A to je zajímavá věc, že jakmile dýcháte a teď vnímáte, jak vlastně vám proudí ten dech, tak nemáte myšlenky. A jakmile přitom za, při začnete myslet, tak najednou, tak najednou zjistíte, že už ten dech nevnímáte. Takže jakmile budete opravdu dýchat, jak ten vnímat, jak ten dech proudí dovnitř, třeba ven z vašich plic a do těch plic a tak dále, tak se vlastně, se vlastně uklidníte. No a pak jenom se zastavíte a řeknete, co bych měla v životě dělat, nebo co skutečně chci v životě. Můžete se zeptat na jakoukoliv otázku. Chvilku počkáte. A ono vám to přijde, protože ty nahoře vás pořád slyší. Ty se od vás nikdy neodpojili. Ty jsou pořád s vámi, pořád vám naslouchají. A jakmile se jich zeptáte, tak buď hned, anebo za pár minut, nebo i za pár hodin, vám přijde odpověď ve formě článku na internetu, videa, který uvidíte, lidi vám něco řeknou, najednou vám kamarád řekne něco a vy úplně, proč mi to říkáš, a on já nevím, no, prostě jsem ti to chtěl říct. A najednou na tu odpověď přijdete. Jo, takže je opravdu potřeba žádat tam nahoru. A oni vám s tím poradí nebo pomohou. To, že jsme tady a pracujeme na sobě, vůbec neznamená, že se, že se musíte stydět za to, že se někoho zeptáte, ať už člověka nebo nějaké bytosti tam nahoře, protože od toho tady jsou a lidi, kteří na své cestě potkáváme, jsou právě proto, aby nám třeba řekli něco, co v tu chvíli potřebujeme slyšet. A oni moc dobře ví, proč vám to říkají. Ale musí být ten čistý záměr. Musí vám to říkat, ono ano, můžou vám lidi říkat hnusné věci nebo věci, které vás budou bolet, ale musí tam být ten úmysl toho, že vám chtějí skutečně pomoct a ne, že vám chtějí ublížit. A to poznáte, myslím si, celkem, celkem snadno, protože ten člověk, který vám bude závidět nebo nebude chtít, abyste něco dělali, nebo když celkově děláte to. to to, co chcete, tak v tím můžete, tak tím můžete vlastně v ostatních lidech vyvolávat určitou, určitou neradost sám k sobě, že já jsem to nedokázal. Jo? Ono uh, je taky zajímavé, se říká, že nikdy tě nebude kritizovat člověk, který je na tom lépe než ty. Jakmile je na tom někdo lépe než ty, tak se snaží ti pomáhat a nemá absolutně důvod tě kritizovat. To samé, uh, nikdy bych nepřijal kritiku od někoho, za kým bych si sám nešel pro pomoc. Takže to prostě máte, každý máte v životě člověka, u kterého víte, že, vám, že, že, mu vždycky jde jenom o to dobré. Že vždycky vám řekne něco, co jako aha, mh, tak nad tím bych se měl zamyslet. Jakmile já udělám nějaké vysílání a je tam člověk, který mi napíše nějakou třeba silnou, silnou kritiku, tak já ho neznám. Já nevím, jaký jsou jeho motivace. Jestli je plný zlosti, nenávisti, závisti, já nevím ale jakmile mi to řekne můj blízký přítel nebo někdo, kdo mě zná opravdu dlouho a důvěřuju mu a řekne mi úplně to samé, ty stejné slova, tak si řeknu, hm, tak nad tím bych se měl asi zamyslet, protože on to se mnou myslí dobře. A uh, tyhle ty všechny rány, co dostáváme od těch ostatních lidí, tak je potom na vás, jestli si to vezmete k tělu, jestli se s tím stotožníte, a nebo si z toho jenom vezmete to, co je pro vás skutečně důležité a uvědomíte si, že to třeba může být nějaké zrcadlo, které tomu, tomu, člověku nastavujete. Ale vždycky je důležité, jestli jste spokojení sami se sebou. A ve chvíli, kdy budete spokojeni sami se sebou, tak budete mít opravdu opět smysl a nějakou touhu žít a budete mít kam směřovat. Já, to, já jsem zažíval třeba i tři, čtyři měsíce, kdy jsem opravdu neměl pocit, že má cokoliv smysl. Takže já jsem pravidelně jsem si odpracoval e, směnu v práci, přišel jsem domů, lehl jsem si na zem, do polohu plodu a tam jsem ležel třeba dvě, tři hodiny. A jenom jsem ležel. Absolutně jsem byl prázdný. Nic nemělo smysl. Absolutně nic nemělo smysl. A stalo se to, že do pokoje vešel děda a řekl mi: Ty už si tak línej, že i ležíš na zemi. A v tu chvíli prostě plně jasně, zarvi mi ten nůž prostě do žeber, v pořádku. Jo? A jak jsem pak našel smysl a touhu žít? Uvědomil jsem si, že jsem dobrý člověk. Nechci tím tady říkat, že jsem nikdy neprovedl nic špatného, ale uvědomil jsem si, že jsem... Přestal jsem se stotožovat s kritikou, kterou jsem získával ve svém životě, hodně mi pomohla ta věta uh, dělejte vše, jak nejlépe umíte. Protože jakmile uh, budete, namalujete něco, nějaký obraz a odfláknete to, prostě hespěchám, nemám na to čas, frc, frc a někdo přijde a řekne, hm, to není moc hezký. Tak, tak vy si řeknete, hm, no, mohl jsem to udělat lépe. Takže v tom případě přijmout tu v úvozovkách kritiku je v pořádku. Ale jakmile se budete snažit úplně prostě do mrtě, budete dělat všechno úplně, jak máte, a pak do a řekne, hm, to není moc hezký tak si můžete říct ano, podle něj to není hezký, ale já jsem udělal všechno pro to, aby to hezký bylo, takže já jsem udělal všechno, co jsem mohl, čili udělal jsem to tak nejkrásnější, jak to mohlo být, čili je to krásné. Jo? A můžete být špatný malíř, můžete být dobrý malíř, to je úplně jedno, ani nejde o to malování. Jde o to, že uděláte to, že jste sami vy s tím spokojení. Že jste udělali všechno proto, aby to bylo v pořádku, aby to bylo krásné, aby to bylo tak, jak vy si to sami přejete, aby to bylo vnitřním odrazem vás samotných. A to si myslím, že je docela důležitý. A do toho, do budoucnosti je vždycky dobré si fakt rozmyslet, co by jsme chtěli dělat a nedržet se toho nějakého, protože já zase nejsem úplně nějak zastánce toho pět na něčem a Makat rána do večera, abych to dosáhl, takové ty příběhy těch, těch podnikatelů, který skrze dřinu dosáhli. Já jako mm, nemusí to být úplně taková dřina, jo, ale důležité je, aby to bylo něco, co nás baví, aby to bylo něco, co nás naplňovalo. No a pokud bychom měli problém s tím, že ani tahle ta věc nás nemotivuje, tak to právě může být proto, že zase máme v sobě pochybnosti jestli když třeba tu věc, kterou chci, nebo chci si koupit, nebo ji chci dělat, tak jestli třeba ostatními mi to neskritizují, no tak pořád tam nemám tu sebelásku. Takže myslím si, že v každém případě je vždy důležité zapracovat na té sebelásce. Jo, zapracovat vlastně na tom, kdy jsem uvěřil tomu, že jsem špatný. Kdy a proč jsem uvěřil tomu, že nejsem dobrá, že nejsem dobrý. Že nejsem do, dostatečně správná, slušná, hodná, skvělá. Ono se říká, že spousta věcí v našem životě je právě o to zapomínat, čemu jsme uvěřili. Nebo zbavovat se toho, co jsme se naučili. A v tom právě bývá docela ta škola z mého pohledu. Jak většina znáte, tak já jsem... Mám, mám na školu velice, spa, velice špatné vzpomínky, někdo může mít třeba, třeba dobré, já mu to přeju, ale tam se hodně hodnotí jo? podle těch známek a podle výkonu. Nehodnotí se individualita toho, toho daného člověka, ale hodnotí se, jak je schopný následovat, jak je, schop, jak je schopný být poslušný. No a pak se v těch dětech může právě zakořenit, když udělám to, co je v zadání, když udělám to, co mi řekne učitelka, tak jsem vlastně ten dobrý žák, jsem dobrý člověk. A pak se v nich uh, zakoření právě to, to, na, to následování, to, že uh, když udělám to, co po mně ostatní chtějí, tak budu za to odměněn. Jo? Tam se vlastně popírá nebo nějakým způsobem se demotivuje dělat věci podle sebe, uh, rozvíjet tu svoji originalitu, rozvíjet ty svoje vlohy, ale spíš papouškovat a tak dále. Takže i podívat se třeba na traumata ze školy, uh, podívat se na to, jak se k nám chovali rodiče a rozhodně neomlouvat je stylem oni udělali jenom to, co sami dokázali, nebo jak se to říká, dělali jenom, jenom, to, co mohli. Jo? Ano, ale oni se taky mohli rozhodnout svůj život změnit a chovat se jinak. Stejně jako vy se teď sami můžete rozhodnout, budu se dál nenávidět, budu dál v těch depresích, anebo prostě se postavím, postavím se vlastním stínům, postavím se vlastním démonům, které tam vlastně jsou, které máme opravdu všichni, a řeknu si: Hele, bude to lepší. Dosáhnu toho, co skutečně chci. A když budu vytrvalá, když budu trpělivá, když budu sama sobě věrná, tak opravdu dojdu do toho bodu, kam chci dojít. A v tom je ten smysl. Ten smysl je jít cestou, kterou sám chci. A touha žít je uvědomit si, že ten život je krásný. Ať už se teď děje cokoliv, tak ten život je krásný. Pokud, pokud, děláme to, co chceme, pokud naplňujeme to naše vnitřní štěstí, tak ten život je opravdu krásný. A to, že Protože otázka od dívačky vyzněla, jak najít opět smysl a užít, žít. To znamená, jak to opět najít. To znamená, že ten smysl a užít žít nemá. Tak je potřeba si uvědomit, že uh, dokud se nějaké téma nevyřeší, tak se bude pořád opakovat dokola. Takže uh, jakékoliv, řekněme, uh, sebevraždy nejsou řešení. Já to chápu, protože kdyby mi někdo uh, v ten den, kdy jsem byl opravdu, řekněme, dvě, dvě, dvě minuty od toho, ukončit život, tak kdyby mi tam někdo stál a řekl: Hele, prostě ne, nemá to smysl, jo, nic to, ne, nic to neřeší, tak bych mu řekl. Dí do perdele. To mě vůbec nezajímá, protože já teď nevidím smysl v ničem. Ale teď zpětně vím, že to tak opravdu bylo, že ten problém by se jenom přenesl někam jinam. Jo, skončili bychom tady v tom světě, tady v tom, co teď žijeme, ale jelikož je inkarnace nekonečná a zažíváme spoustu dalších životů, tak se to v tom dalším životě objeví. Můžete to znát, když jste třeba změnili školu, nebo jste změnili práci, nebo jste se přestěhovali, tak pokud si ten kufr s tím bordelem nesete sebou, tak můžete měnit cokoliv, můžete měnit dimenzi, můžete měnit vesmír, můžete měnit uh, místo, můžete měnit práci, ale dokud ten kufr sebou nesete, tak je to úplně jedno, protože si ten problém stejně přenesete někam jinam. Takže proto je potřeba ten kufr, ten kufr vysypat, otevřít ho, nebát se toho, uh, dostat se úplně do hloubky té naší bolesti. Snažit se ji nějakým způsobem pochopit a pak ten kufr vysypat. A pak se hned, hned lépe hledá smysl a touha žít. Co to je vlastně touha? To je, že po něčem toužíme. To je takový ten vnitřní hnací motor. A může se stát, že do toho motoru spadl nějaký bordel, ten motor se zasekl. Je potřeba ten hnací motor proskoumat a případně ten bordel dát pryč. Nebo může být klidně člověk, co nám ten motor drží a říká, ne, ty nikam nepůjdeš prostě. Nepůjdeš dál, protože by si dokázala víc než já, nebo protože bys mi připomněla, že já nejsem schopný žít svůj vlastní život. V obou dvou případech je potřeba ten motor vzít pevně do svých rukou, převzít odpovědnost, odstranit veškeré závady, získat tu touhu, získat ten hnací motor, něco dělat. No a případně, kdyby měl někdo s ním nějaký problém, tak vždycky je dobré vyhledat pomoc. A to je v pořádku. Nesmíte se za nic stydět. Nes... Může být člověk, co ježiš, já mám takové myšlenky, to radši nebudu nikomu říkat, co by... co by na to lidi řekli. No pokud jsou lidi, které jsou úplně na jiné, řekněme... Uh úrovni vývoje, tak, tak by vám mohli říct, no ty seš blázen, to je špatný, ty seš tohle, tohle. Ale když si se pomoct někoho, kdo to dokáže vidět z toho nadhledu, tak opravdu vám dokáže pomoci. Navíc, když, se ještě pomůžete, když si, ještě když třeba najdete někoho, kdo tím prošel, že jo, tak ten vám může dát také nějaké rady. Ale je potřeba si uvědomit, že v tom nejste sami. Lidi, kteří v aktuální době tohle šílenství Ztratili smysl a touhu žít, těch je množství. A nejste v tom sami. Jste pořád součástí jednoty, jsme tu všichni na stejné lodi. No a proto je potřeba najít jiné, jiné e, spolucestující, se kterým si můžete navzájem držet. Proto jsou tak důležité vysílání na příznacích transformace, různé články nebo i jiné projekty, které prostě združují lidi stejného smýšlení. To co, mi nejvíc, to, co mi nejvíc, pomohlo, když jsem byl ty nějaké dvě minutky vlastně do kouření cigarety a pak jsem šel na ten akt, tak vlastně hrála, v, tak najednou skočila ve sluchátkách písnička od Revolty někdy ztracen, kterou, když bych si teď pustil, tak je člověk smutný, jo, protože ta písnička je velice bolestivá, jo, o tom, jaký je svět hrozný, jak prostě to je všechno úplně špatně, ale vlastně v tu chvíli jsem ho poslouchal, říkal jsem si, já v tom nejsem sám. Já nejsem sám, kdo vidí tu špínu, to zlo na tom světě. Jo? Těch lidí je víc. A když oni to zvládají, když oni se nechtějí zabít, tak já přece můžu taky. Já to přece taky můžu zvládnout. Tak jsem to odložil, nebo přešlo mě to. A tenhle ten už nikdy jsem od té doby nebyl tak blízko toho, abych si sáhl na život. Takže je potřeba si uvědomit, že tím mnoho lidí prošla. Že tyhle ty existenční strachy, existenční krize, krize středního věku, nebo syndrom vyhoření, nebo jak to chce kdo nazvat, že to má spousta lidí za sebou. A ano, někdo to nevydržel a sáhl si na život a to je jeho volba. A je to taky v pořádku. Pokud se ten člověk rozhodne, je to tak v pořádku. Nebudeme řešit, jak je to karmicky, jo, to samozřejmě tam to není nic moc. E, ta sebevražda je docela jako karmicky náročná a stejně se to stane tématem toho daného člověka v tom dalším životu. Tady jde o to, že není úniku. A není to tak, že by vás někdo trestalo za to, že jste se zabili. Ale jde o to, že jste vlastně nevyřešili to, proč, ta, proč ty deprese byly. A tím pádem je to téma na další život plus tam můžete mít ještě vlastní takovou vinu za to, že jste si vzali život. Takže tam to není úplně trest z nějakého vesmíru, ale je to váš osobní trest, který si případně na ten další život připravíte. Takže vždycky je to o nás, vždycky je to o tom, jak my se k tomu postavíme. No a já vám budu přát, aby vám tenhle ten podcast něco vysvětlil, aby vám pomohl najít třeba opět ten smysl a tuto užít, protože. Já jsem ji našel a můžu vám říct, že to je to nejkrásnější, co se mi kdy stalo, kdy jsem opravdu po mnoha, mnoha letech polohy oběti nebo zkrátka hmm, sebe nenávisti, nedostatku sebelásky a nic nemá smysl, všechno je špatně. Když jsem došel do bodu, hele, já chci žít, život je krásný je krásný dělat si radost, kupovat si věci, které vám udělají radost, prožívat věci, které vám udělají radost a mít se na co těšit. Mít vize do budoucnosti, které jsou naplněné pozitivitou, které jsou naplněné světlem a které jsou pouze vaše. A nikoho jiného, jenom vaše. Jsou to vaše plány, jsou to vaše cíle, jsou to vaše sny a ty vám nikdo nevezme. Ať vás může kdokoliv urážet sebe víc, tak pokud jste silní, tak vám to nevezmou. A já všem přeju, aby tyhle ty věci se jim do života vrátily a aby měli chuť dále tady žít a dále tvořit v této realitě, kde opravdu každý si tvoří to, co sám chce a každý tou svojí kapkou přidává do toho kolektivního vědomí. Takže já přeju, ať je mnohem, mnohem víc pozitivních kapek a ať tady společně tvoříme pozitivní a lepší budoucnost. Takže vám přeju všechno nejlepší a držte se, protože vždycky se na cestě objeví nějaký mráček. Vždycky. Ale je potřeba počkat, schovat se, než mráček přejde, no a vykročit zase na novou cestu. Takže se mějte krásně a přeji vám samozřejmě krásné ráno, krásné poledne, krásné odpoledne, krásný večer a krásnou dobrou noc.